svátém kole jsme přivítali doma Zlín a všichni fanoušci byli plní očekávání a každý čekal, že ten Zlín přejedem 3-4-0. Samozřejmě my jsme byli nohama na zemi a hlavně my mladí, protože ti starší nás drželi pořád nějak, Radek látal hlavně. Ale v tom zápase si pamatuju, že jsme vedli, že jsme dali takový, neřekl bych kuriozní gól, ale Adam Varady dobře atakoval Vítu Baránka, který pod tlakem kopl balon asi jenom pár metrů za vápno a Marek Hainz mu to tam hnedka šoupnul. A samozřejmě, co nejvíc mám v paměti, je to, že za stav 1-0 Pepa Hofmann zahrál rukou a byla penalta pro Zlín, a co jsem v životě asi nezažil a já nezažiju už ani, bylo to, že celé vyprodané bazály prakticky začaly zpívat baníkovskou hymnu a já jsem si v tu chvíli říkal, že prostě ten gol z penalty nemůžu pustit a podařilo se mi vychytat Gomeze a pořád jsme vedli 1-0 a myslím si, že to byl jeden taky z důležitých momentů tohoto zápasu, který jsme potom vyhráli 3-0. Si vzpomínám, že ještě Radek Smolčík dával gola s Přímáku Víťovi. Takže určitě ten pocit, kdy vám celé bazály zpívají tu hymnu a vyjdete chytat penaltu, byl opravdu obrovský a dalo mi takovou tu energii, že prostě opravdu ten gol nedostanu a já jsem ho nedostal. Penalty jsme hlavně rozebírali vždycky s Palom Michalíkem, vždycky jsme měli nějaké varianty, dívali jsme se, kdo kam mohl kopat, ale pak to rozhodnutí už bylo vždycky na mě, což říkal i trenér, ale snažil jsem mi vždycky poradit a teďkom už si nejsem jistý, jestli mě poradil správně. No.